Město Terezín se konečně začalo blýskat na lepší časy. Se záchranou památek v havarijním stavu pevnostnímu městu pomůže nový dotační program. Přímo do Terezína ho přijel představit ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš. Do oprav památek nejen v Terezíně, ale i v Josefově půjdou během příštích 10 let 3 miliardy korun. Program na obnovu pevnostních měst Terezín a Josefov už schválila vláda. Je to trojstranná dohoda, kdy vy jdete s perspektivou na 10 let, která nejenom, že je přes funkční období krajského zastupitelstva, ale dokonce prochází přes 2 další volební období. Proto musíte mít skutečně solidní základy, mít to dobře vymyšleno, ať už to financování, tak to kofinancování. Jednou z důležitých podmínek například bylo, že vznikne v daném území pracovní tým, který bude mít plně dedikované lidi na realizaci těch dalších projektů v těch následujících letech. Díky nově podepsanému dokumentu je na záchranu památek v Terezíně a Josefově až do roku 2034 vyhrazeno 120 milionů korun ročně, celkem tedy 1,2 miliardy. Dalších 500 milionů do záchrany pevností během dekády investuje město a kraj. Pomůže i Ministerstvo kultury a jeho havarijní program, který do záchrany pevnostních měst v Česku investuje 1,4 miliardy korun. Rozhodně úkolem není jenom opravit ty památky a zachovat si je, ale rozhodně my potřebujeme jednu věc jako Ústecký kraj, hlavně město Terezín, aby jsme sem vrátili ten život a aby tady byli lidi a samozřejmě, aby to zkvětalo to město, aby žilo. Protože uzavřené památky, když uděláme archiv, nám nic nepřinesou, i když samozřejmě zachováme, ale nebude to žádný přínos. V opravených Žižkových kasárnách by mohly být v budoucnu byty pro mladé rodiny, mateřská škola nebo třeba zdravotnická zařízení. Je tady spoustu variant, je tady varianty právě na startovací byty, na byty třeba pro mladé rodiny, na podnikatelské zázemí, možná i na propojení univerzity, kde by mohla tady být třeba katedra architektury a takovéhle věci. Takže těch možností je zatím hodně, ale budeme muset využít to, kam až my se budeme moct po opravě dostat v rámci památkové ochrany a tak, protože to bude další zásadní asi bod, protože to, že máme nějakou představu, že bychom tady chtěli třeba byty, neznamená, že to bude korespondovat právě s ochranou památkářů a že památkáři možná budou mít výtky. Takže to ještě rozhodně nekončíme ty jednání a ty jednání budou probíhat dál. To bylo právě ta zkuska, kterou jsme měli předtím, než jsme byli tady, aby jsme neskončili tady tím, ale aby jsme jednali a hledali právě ty řešení, kde mnohdy budeme muset asi hledat řešení, které budou specifické právě a budou nastaveny jenom čistě pro Terezín. Havarijní stav objektů se Terezín snažil zabezpečit na základě svých možností. Na úplnou záchranu ale sám nestačí. Ani Terezín, ani Jaroměř, tedy obec, která na jejich území je Josefov, nezaháleli tam samozřejmě dílčí opravy nebo nějaké projekty, které vlastně revitalizují nebo dávají tomu městu té pevnosti nějaký nový nádech, se samozřejmě dějí, ale vždycky to bylo na úkor nějaké třeba jiné činnosti a ty rozpočty, já jsem je zmínil na tiskové konferenci, střelím to z hlavy, jestli má Terezín 50 milionů na všecko na celý rok a Jaroměř 100 milionů na všechno na celý rok, tak myslím si, že to je zhruba v těchto řádech ty investice, které to místo potřebuje, nebo to záchranné památek jsou prostě vyšší a není možné to financovat z těch rozpočtů. Jako první se z nového dotačního programu budou opravovat střechy a krovy budov. Litoměřický domov u Tratě má za sebou zahradní slavnost, tradiční akci pořádané na počas léta a Mezinárodního dne dětí letos počasí zrovna dvakrát nepřálo. Organizátoři se ale nezalekli a pro zhruba 160 lidí uspořádali parádní oslavu se vším všudy. Bavit se přišli klienti domova u Trati, spolupracující lékaři, seniori z okolních spřátelených zařízení a také klienti ostatních zařízení Centra sociální pomoci. Nejvíce užívají vždycky samozřejmě občerstvení, takže občerstvení máme dost. Máme jako vždy stánek s masem, s buřty, pivčo, limča. Nově máme točenou zmrzlinu, pak tu máme palačinkárnu, CSP z STD. Máme tady nový program, nově jsme pozvali letos karikaturistu, takže si každý senior může nechat udělat obrázek od karikaturisty zdarma. Máme tady mateřskou školku z Litoměřic, která nám přišla zaspívat, pak nám bude hrát hudební duo z Teplic, Pavel Houfek s Káčou a jinak tady máme pro letošek nové moderátory, který nám vlastně udělají program i pro děti. Navzdory nevyspytatelnému počasí, které bylo všechno možné, jen neletní, letos na zahradní slavnost dorazil rekordní počet lidí. Před deštěm se schovali do připravených stanů a akci si užívali od počátku naplno. Děti zaměstnanců se zabavili v jídelně domova.
Určitě je potřeba poděkovat ergoterapeutkám, které opravdu tomu dali nejvíc, ale všichni se na tom podílejí, ať jsou to provozní zaměstnanci, co uklízejí, všechno očistí, pečovatelky, které se starají o to, aby se klienti doprovodili, takže určitě ano. V souvislosti se slavností bychom samozřejmě rádi poděkovali i našim sponzorům. Letošním naším hlavním sponzorem je Česká podnikatelská pojišťovna a Mondy Štětí, který je naším novým sponzorem, a dokonce nám poslali i 4 dobrovolnice, které nám tady pomáhají s organizací a obsluhou hostů. Program Litoměřického domova útrati je v červnu nabitý. Senioři se mimo jiné zúčastní turnaje v petank, na který už plně trénují. Potom se ještě těšíme na koncert ústavu Antonína Dvořáka v Praze, který se nám nabídl pod záštitou města Litoměřic, že nám tady udělá komorní koncert vážné hudby pro klienty. Ve foaje hradu Litoměřice můžete v těchto dnech navštívit výstavu akademického malíře Jiřího Letáka. Litoměřický rodák absolvoval Pražskou akademii výtvarných umění v roce 1979 u profesora Jiroutka a uměním se začal živit ještě před pádem totality. Od toho 79. jsem absolvoval školu a pak jsem byl 7 roku v galerii zaměstnaný a v 87. jsem šel na volnou nohu, no a od té doby jsem na volné noze. Nejraději maluju města a krajinky, ale zátiší samozřejmě a portréty, když někdo chce. Klasická výtvarná témata v díle Jiřího Letáka doplňují rovněž klasické techniky. Maluje na plátno olejovými či akrylovými barvami. Slavnostní vernisáž si nenechal ujít ani dlouholetý kamarád Jiřího Letáka, akademický sochař Libor Pisklák, který se také na realizaci výstavy valnou měrou podílel. Dnes jsme mu zahajovali výstavu po mnoha letech v Litoměřicích a byl jsem rád, že jsem se mohl podílet jak na tom organizování té výstavy, tak mu i tu výstavu zahajovat. Jirka Leták je Litoměřičák, žije v Litoměřicích, tvoří v Litoměřicích, vlastně maluje to prostředí, kde vyrůstal, ke kterému má hluboký vztah. A to jak městu, tak tomu okolí kolem, Českému středohoří, kam chodil malovat už jako kluk, jako žáček Lidové školy umění. A myslím si, že ta výstava je zajímavá, protože jsou tady zastoupené věci, které dělal těsně po absolvitu školy. On absolvoval ateliér krajinářské tvorby Františka Jiroutka. Jsou tady práce poslední a jsou tady práce, třeba, které tvořil před 30 lety. Takže si myslím, že kdo Jirku znají a znají jeho tvorbu, tak spousta věcí tady bude pro ně velkým překvapením. Výstava Jiřího Letáka v hradu Litoměřice bude přístupná do 30. června. Skladby z filmu Rocky, Pretty Woman, Jurský park Gladiátor, Dívka na koštěti a další. Tak vypadal koncert filmových melodií. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem uvedlo nezapomenutelný večer plný filmové hudby v pátek 31. května. Je to opět jedna ze sérií filmové hudby, tentokrát vlastně nové aranže a dá se říci, že takový trošku drsnější večer, Čelisti, Gladiátor, takový prostě témata opravdu, až řeknu, trošku surovější a taky z toho orchestru samozřejmě ta instrumentace je bohatá. Tento koncert filmových melodií byl de facto předpremiérou koncertu, který orchestr Severočeského divadla odehraje na festivalu v Bratislavě. Samozřejmě ústeckého diváka nemůžeme ochudit, a tak jsme si řekli, že tento koncert připravíme již jako pro Ústí a zahrajeme už jakousi předpremiéru tohoto titulu, který opět budeme potom opakovat na zájezdě na Moravě a dokonce i opět pro MB Škoda odbory, kde už jsme měli slavnostní koncert k výročí roku české hudby. Nicméně, samozřejmě, jak jsem říkal, tento titul je velice žádaný, vyprodaný. V Bratislavě hrajeme ještě koncert pro 3 tenory s italskými interprety, s dirigentem italským, takže se máme na co těšit.
Obrovský úspěch měl koncert i v Severočeském divadle. Koncert diváci doslova hltali v zaplněném hledišti. Na konci získali všichni protagonisté poděkování potleskem ve stoji. Více informací o programu i o divadle najdete na www.operabalet.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. Chráněné dílny, které provozuje Litoměřická diakonie Českobratrské církve evangelické, oslavily 30 let od svého vzniku. Ve čtvrtek 23. května si v rámci oslav tohoto výročí připravili akci pro veřejnost. Návštěvníci si mohli prostory chráněných dílen prohlédnout, dát si něco dobrého k snědku a přímo na místě zakoupit výrobky, které v chráněných dílnách vznikaly. Vlastně jsou to živé dílny, takže je možné tady vidět to, co všechno děláme. Takže textilní dílnu, keramickou dílnu, naše kompletační dílny. No a samozřejmě na obrázcích je tady potom možno vidět i to, co děláme dál. Skládáme prádlo v prádelnách místních litoměřických, uklízíme parky v Litoměřicích, letní kino, uklízíme ale i parky v Terezíně, chodíme na Radobíl, prostě uklízíme, co se dá, ale i třeba panelové domy, byty, kdo nás prostě osloví a uzavře s námi smlouvu a chce s námi spolupracovat. To ukazujeme, jak vyrábíme keramiku, jak ji dekorujeme, zdobíme, holky vedle glazujou, já teď stírám burel. Dekory jsou ptáčci, kytičky, když se to glazuje na takovýhle to výrobu. A nejlíp, co jsou, tak jsou ty Nobili Stylia. Ty se používají jakoby nejvíc a nejsou prodejnější nejvíc na tu firmu. Rohlíky dělám, rohlíky obložený, toast dělám, chleby dělám, rohlíky obložený, krovíčka krásu dělám, prodávám tady klubu, já jsem tady rád. Dojíždím sem do chráněné dílny, do práce, drátkování, pak tady dělají lepení pytlíky na mobily, pak se tady keramika, pak je tady šicí dílna. Lepí se pytlíky na automobily. Lidé, kteří dílny navštívili, nejenže získali informace o tom, jak jejich provoz funguje, ale mohli si dokonce některé pracovní postupy sami vyzkoušet. Hudebně odpoledne zpestřila známá kapela Bedňáci, kterou tvoří také lidé s handicapem. Na cestě slepí kamery. Úterý 28. května opět přivítali v obřadní síni radnice ve Štětí novorozené obyvatele. Nejprve si v rámci slavnostního ceremoniálu pro přítomné připravili recitaci básní děti z mateřské školy. Vřelého uvítání občánků od vedení města Štětí se tentokrát dostalo dohromady 6 dětem. Jim i jejich rodičům popřál vše nejlepší do života starosta města Miroslav Andrt. Mějte také na paměti, že je to bezmezná důvěra, kterou k vám vaše dítko chová. Prosím, nesklamte ji. Jak pevné pouto spolu od malička vytvoříte, s takovou vzájemnou důvěrou pak bude váš tak růst a bude fungovat i během dospívání i samotné dospělosti. Slavnostního vítání občánků na radnici se v květnu zúčastnili malí obyvatelé Štětí Viktorie Berušková, Stela Čermáková, Tomáš Čureja, Nela Struhová, Jakub Janků a Damian Hoznédl. Rodiče dětí dostali od města květinu a 1000 korun a zapsali se do pamětní knihy města. Útulek Fest 2024, 23. ročník benefičního festivalu 14. a 15. června v cyklokempu Lodinice Brna v Ústí nad Labem. Vysací zámek, Prago Union, Feher, Fekete Kerek, Petr Liftner, Johnny Kowalski, Fifi Droky a dalších 12 hudebních pecek zahraje na podporu zvířecích útulků. Více na www.utulekfest.cz.